Stovky lidí se sešly v neděli 29. května v Neratovicích-Lobkovicích, aby si připomněli osobnost Františka Palackého. Akci společně zorganizovalo město Neratovice, obchodní akademie Sova, občanské sdružení Lobkovice, gymnázium Františka Palackého a farnost Neratovice. V letošním roce si připomínáme 135. výročí úmrtí Františka Palackého a město Neratovice se podílí na těchto oslavách. Chceme udržet tradici poutí k hrobu Františka Palackého. Slavnostní shromáždění začalo v 9 hodin ráno mší svatou v kostele Nanebevzetí Panny Marie. V 10 hodin poté bude u hrobky Františka Palackého pietní akt a následně se přemístíme do budovy bývalé fary, kde bude otevřena slavnostně výstava. Akce se zúčastnila řada významných hostů. Mezi jinými například potomci Františka Palackého, předsedkyně poslanecké sněmovny parlamentu České republiky Miroslava Němcová nebo poslanec Marek Schneider. Tak já myslím, že každý národ, každá společnost je tak velká, nakolik si uvědomuje, ctí a váží své velikány, kteří se právě o ten národ a o tu společnost zasloužili. A já myslím, že je nesporné, že František Palacký je pilíř českého národa, je to pilíř české vědy, českého jazyka a tedy nepochybně i dnešní české státnosti. Pietní akt u hrobu Františka Palackého zahájila Miroslava Němcová. Jméno, ale zejména dílo Františka Palackého patří k těm, které klademe na stejnou rovinu a dáváme mu stejný význam, jako je v našich dějinách například otevření Národního divadla, boj za zachování českého jazyka. Bylo to velmi milé pozvání, které jsem dostala právě na tuto akci a mě to těší, když si připomínají lidé ty významné osobnosti našich dějin, které neutuchajícím zápalem, ať navzdory čemukoliv, prosazovali sílu, povzbuzovali sílu českého elementu, zasloužili se o vznik kulturních institucí, prostě mimořádné dílo vykonali. Tak to je výzva, to si člověk řekne, že mu vůbec není líto, že v neděli není doma s rodinou. Naopak tady, když jsem viděla, kolik přišlo lidí, tak je vidět, že to má velký smysl. A kdo vlastně byl František Palacký? František Palacký byl na prvém místě historik. A ze své znalosti historie, když zdůraznil, že český národ, který byl velkým evropským národem v minulosti, má všechny předpoklady k tomu, aby se takovým evropským národem stal i v širším evropském uspořádání, tak v tom já vidím jeho politický význam, jeho historické práce. Jakou měl František Palacký spojitost s Neratovicemi, respektive s Lobkovicemi? No především jeho tchán, statkář a advokát Jan Měchura, koupil od Lobkoviců Lobkovický zámek. A tak jsem pravidelně jezdila rodina, jezdila na letní byt, jak bych řekl, přes léto, aby nemuseli být v Praze. A František Palacký tady od roku 1852 až do roku 1860 vlastně psal své dějiny. František Palacký zemřel 26. května roku 1876 a již následující rok byla uspořádána v Lobkovicích slavnost k prvnímu výročí jeho úmrtí. Pravidelné setkávání u hrobu Palackého přerušili až komunisté. Do roku 1989 ty slavnosti byly opomenuty, jezdila jsem pouze rodina Palackých. Od roku 90 město Neratovice a gymnázium ty slavnosti obnovily, vlastně trvají do dneška bez přerušení 20 roků. Komunistický režim se snažil o to, aby byl Palacký zapomenut. A měli k tomu důvod. O zhoubnosti marxistického učení totiž Palacký varoval již za svého života v novinových článcích. A tam se zmínil o tom, že po přečtení Marxe a Engelse, že s touhletou ideou nemůže absolutně souhlasit, protože ty následky by byly katastrofické. On se vyjádřil dokonce, kdyby tuhle utopii někdo realizoval, tak do jedné generace ten stát nebo občané zhvadějí. Jo. A ono se to prokázalo, že byl vlastně dobrý prognostik. Jo. Všichni jsme to zažili. Nedělní program byl ještě doplněn o výstavu, která mapovala Palackého život a dílo. Dovolte, abych vás všechny přivítal na jedinečné výstavě o životě a díle otce národa Františka Palackého. Výstava je otevřená denně až do 5. června a po celou dobu jejího trvání zajišťují organizaci studenti obchodní akademie Sova.
Město Neratovice významně přispívá a stará se o areál kostela Nanebevzetí Panny Marie i o hrobku Františka Palackého. Město se stará opravdu štědrou rukou, protože neustále opravujeme, udržujeme hrobku, opravujeme všechno okolo, staráme se i o zeleň v celém tom okolí a čekají nás ještě další veliké investice do této památky.